Když jsem v září 1993 naposled opustil vojenská kasárna v Kinčperku nad Ohří, pamatuji si přesně moje myšlenky ve vlaku na cestě do Prahy. Co asi bude v roce 2000? Dnes už tak daleko dopředu nehledím, na louce poblíž Slaného přemýšlím o lidech, s kterými se stýkám, s kterými se přátelím a s kterými pracuji. Přeji vám všem, ať se v roce s třemi dvojkami v letopočtu splní vaše sny, naplní vaše očekávání, ať jste zdraví a plní lásky. A prosím, neserte mě.